Říká ahoj. Ahoj. Jo, to je dobré. Jo, je. Je to výborné. Podívej se na něho. Zdar, Kišo. Žer ty A nahrává píčo to tlustá. Piča, proč ten burger je černější než to triko? To je trošku spáleno. A zvážili jste to? Hej, Handle už nestíháš, už měl v tobě stupky. Zvaž to. Kurva, ty jsi dobře pod limitem. Ale vole, určitě Ale je neváhu. ne? Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Co děláš? To je velké. Stanice Handle, daj si tu bulku vedle hlavy, ať vidíme, jak to je velké. Tak Buraš, ty mu daj vedle hlavy. Hej, ale Handle tam je. To je veliké. Jsi pod limitem. Tomáš Hadla, minuta pryč. To nesníš za půl hodiny. Ani. Piče, jak za půl hodiny, to se děje. Však jo, ale vole, to nesní. A o co jste se vsadili? To děje. To zmítal rozkájat jak dort. Kolik stálo maso? pražského povstání. Upozorňujeme cestující. No ale kolik? Tak se nám. To je v klidu. Na to, že to vole, sežere takový kanál. Dveře se zavírají. To jo, dobré. Ale jo, jako potáhlo trošku. Ale co si tam ta půlka? Piče, ten bude mě chycený žlučník, vole. Já myslím, že ho povezete do nemocnice, si to zavěrá. Klidu. Jo, to spíš, no. Půlku, jestli dá půlku za těch 10 minut, tak je dobrý. To dá. O. Nerozpiluj se, žer. Hej, ty máš v hlavě seno, ty to nepřemýšláš. A kdo to vymyslel? Ty krása. Dvakrát. Upozorňujeme cestující. Blázen. Hej, Marek Znaníček nevzal videohovor. To je... Nevzal, no. To je škoda. Hej, on kdyby to přijmu, tak strne pozornost úplně na sebe. Hej, to už myslím si, ale že bych sežral víc než Handlo. Dveře se zavírají. Já? Hej, tak do z této skupinky může jít v metru, jako aktuálně mě řekni. Kuba? Stanice Budějovice. Kuba ne a Luke taky ne. Není. Proč bych to... Kurva, žer. A jak to, že máš signál v metru, ale? Však tady je signál v metru.
Tam je normálně. Dobře, no. To je Starlink na každé stanici, jo. Ukaž to z vrchu. Ty krása. No ale nemá tu bulku do toho ještě horní a to je... Ta A bulka bude... máte hezké talířky. Kolik Hej, Handl, ale to jsi neměl toto, to jsi neměl příborem, to jsi měl vole žrát. vypni ty děcka tam. Mně se zdá, že ty jsi pohubl kvůli té challenge. To se ti fakt zdá jenom. Upozorňujeme cestu. Ale asi potom bude ten dres. Třeba dobře šťavnatý. Tak za těch 25 minut to stálo. Teď asi si dám taky burger. Můžeš jít po handlově, myslím, že bude. Piča, desu, vole. To je! Co lupeš, kokty? To zapij vodu, vole. Vagabunde. Handl, pojď, tady můžeš sežrat pizzu za sekundu. Co to bylo na mě? Ale já jsem ještě neměl na já mám pondělí, vole. Všechno nejlepší. Budeme moc na pivo o víkendu. Všechno nejlepší. Všechno, který zapomněl. Piča, už já nevím kam jdu, ale. Žer slimáky. Frederika. Piča, kam jdu? Pojď, Handl, to dáš. Handl, já myslím, že to nedáš, ale. A kolik měl ten burger celkově? Nevíte, cca? To je chyba. Jako kilo? Ty pičo, vole. Kilo Počkej. půl. Počkej, ty uděláme z chleba? Takže nestihl to, jo? Takže nestihl To to, bych jo? ten chleba sám. Piča, já už jsem, vole, tady u restaurace, já musím končit. Tak je to Ty jsi močka. Piča, holding Můžeme být babí sami zvládl kurzi. za 10 minut. Tak to si dobrého vínko. Ahoj. Dár. napne. Fakt.
Nepobluj se. Dobroš. Ještě má... Ještě... Však mu se takhle půl ruce z toho už. To všechno to narví to do pusy celé. Dobro, žogaři, tak se mějte, zdar. Dar.